Máma. Pepneš a dáváš to. Tak samozřejmě to říkám vždycky, na každé utkání se těším teďka, ale je to speciální v tom, že jsem dlouhou dobu byl v Olomouci, s těma klukama jsem hrával, takže je všechny znám a v Olomouci jsem prostě pořád doma, i když tady teďka žiji se ženou, tak prostě do Olomouce se rádi vracíme. Ano, na jaře už jsme tam hráli, bohužel jsme prohráli, hrál se opadák a potřebovali jsme body, bylo to buď a nebo, bohužel to bylo to nebo. A ke konci už za stavu 1-0 vlastně jsme prohrávali, jsem se vytáhl nahoru, měl jsem tam šanci, mohli jsme mít aspoň bod z Olomouce, bohužel to nevyšlo, ale ve výsledku tak nemrzelo, protože jsme to zvládli se zachránit. Tak těšili jsme se vždycky na to, protože fanoušci Baníku vždycky udělají výbornou atmosféru a je to vždycky hodně lepší i pro toho soupeře, když na vás prostě ti fanoušci soupeře pískají nebo něco, tak udělají tu atmosféru a vždycky se vám bude hrát líp a určitě kluci z Olomouce se na to zase těší. Tak ty pohárové utkání jsou trošku rozdílné než tady ty ligové, takže spíš jsme se rozebírali ty zápasy, které hráli v lize, než ty pohárové, ale dívali jsme se na to, Sigma ukázala svoji sílu a zaslouženě postoupila. To trošku jiný, jenom pár změn bylo, samozřejmě teďka už je páté kolo, takže už se trošku sedá, vlastně co tady přišlo na noví kluci. Nejme si silnější, ale myslím si, že sehranější už je. Samozřejmě, že to pomůže. Minulou sezónu jsme horko těžko zháněli body, prostě nedařilo se nám, nezvládali jsme ty koncovky. Teďka se nám to od začátku daří, máme docela slušnou porci bodů na první 4 kola, ale pořád to jsou 4 kola a my potřebujeme v tom bodovat dál. Myslím si, že bude trošku podobný styl, má tam hodně, Bohemka měla hodně mladých běhavých hráčů a to samé chce produkovat Sigma, prostě rychlý kombinační fotbal nahoru, takže to bude trošku podobné, akorát si myslím, že ta Sigma má více už zkušeností. Už jsem vypsal kluku, ale to asi necháme ještě v tajnosti a až kdyby jsme to zvládli v Olomouci, tak řeknu, co to bylo. Díky. Tak máme spoustu poznatků, byli jsme na pohárovém utkání, ale já bych předal slovo asistentovi, ten je študoval úplně do detailů a furt je študuje a furt se jim chce dostat na kobylku. Já myslím, že teď to vyjde, takže předám slovo. Olomouc je hodně fotbalové mužstvo, to, že má aktuálně tak málo bodů, si myslím, že neodpovídá kvalitě toho mužstva a oni určitě půjdou nahoru, samozřejmě hrají poháry, což jsme si sami vyzkoušeli, že není úplně jednoduché skloubit jak poháry, tak ligu, ale oni tu kvalitu mají. Na druhou stranu, myslím si, že my máme kvalitu taky velkou a určitě se budeme snažit získat body u nich. Zásadní, protože Bohemka sice hraje víc silověji, snaží se, není až tak úplně kombinační, jak je Olomouc, ale říkám Olomouc v této situaci, kdy včera hráli pohár, ve čtvrtek hrají pohár, tak určitě je možné, že jich budou chtít prostřídat nějaké hráče, aby to vytížení tam měli, takže si myslím, že to bude v podobné utkání. Já jsem přesvědčený, že je připravené dobře a teď jenom uvidím, jaký bude zdravotní stav všech hráčů. Až na drobnou výjimku, vlastně dolečování Milana Baroše, jsou hráči v podstatě nachystaní a připravení.